tam bomby. A, nedávno rádu. Nějaká zrobota, ne? Hoši, kdybychom to dali do lajny, tak to by bylo dlu a lajna jak prase. To budeme muset dát do lajny za chvíličku. No jo. To nemůže nechat takhle. Čau. Děkuju Komín za zašroubování. Já. Pojď až tady. Pojď až tady a to můžeš jako vyfotit. Potom. Máš to? Nemá drona. Nemá. Nemá drona. Jak to? Já to nemá nabitého. Kam budeš startovat? Jo. Přestalo foukat? No ani ne, podle komínu. Tak připravení všichni? Ano. Je dobrý? My jsme dolítali. Je dobře. Peťo, vypni si vysílačku. Chceš mu pomoct? No ale tady tohle je ze vším, člověk jenom zebere, sparuje si to, za 10 sekund to sparuje, zvíš to může říct. Tam je úplně všechno, se to sparuje. Jak? Opravdu palba na letadlo. To je ono. Je to zvíš zasáhl, protože nemůžu odtočit. Tam je díra, no moje, dívej, tam je díra. Jo, on to rozstřelil. Já už ho dokončím, ne?
Pěkně. A je venku. Broky, jo. Kurňa, kus klapky. Myslíš, ty tu po nás střelí. Vzpomíme, že nemáme lítat v lovecké sezóně. Ty vole. Ale skočilo to jak cip. To skočilo a nechám nahoru. Ty tam musíš zadu radši přistát. To je hobu. No ale ty hromady nepřiletím, že? Tak si postav to prostě to. Počkej. Krásno. Bacha. Pozor, a tam on to má letadlo. Ale s tím do říče, Peťo. Vole. Ne, Martě, to... Pěkně zaparkováno. Ten vysoko, vole, ještě. A zase nejlatí moc rychle teďko. A běž zadu pomalu. Ale to bylo skoro. Pojď, pojď, pojď. Ne, ale tam ne. Ty pičo. To těsně, jo? To jste zvedl. Tam je tráva. Tak za hromadu bude přistávat, víš co? Bude přistávat za hromadu, bo tam ještě vole, to snad není možný tady toto. To snad není možný. Zase vrtule v čudu asi. Zažaloval za ty hromady, kolik je to do těch míčů. Vrtule, že? Na? Jo. Podvozek vylomený, vole. Teď to dostalo pecku pořádnou. Vole. No, pojď, vem mi vrtuli. Tam je vrtule a jdeme pryč. Tam je, tam. Nebuď taká svině. A letí, hrupné. A letí sám, bez pilota. Ne. Peťo, minuj, jde baterka! Já už nemám materiál! Čau. Čau te, chlapi. Čau, čau. Pozor, premiéra přistání. Aha. Míšo, otoč se a dívej se, kde je to letadlo. Hahahaha.
Je to dráma. Už. Dobře, dobře, dobře. Jde do vzduchu. Běž. Super, Peťo. No, no, paráda. No jo. Chyba. Já jsem to ještě držet víc pod plynem. Trošku je ohlý, ale. Není ohlý. Yes, je. Není, jo? Se takhle vytřihni. Ne, dobrý, dobrý, dobrý. Vypni si to radši. No ne, já tu zkusím, jestli jsem zavíral podvozek. Jo. No. Super. Jak? Opravdu palba na letadlo. Já, to je ono. Ty jsi mi zasáhl, protože nemůžu odtočit do pohledu. Tam je díra, no moje, dívej, tam je díra. Jo, mu to rozstřelil. Já už ho dokončím, ne? Pěkně. A je venku. Broky, jo. Kurňa, kus klapky. Myslivci tu po nás střelili. Vzpomíme, že nemáme lítat. Tak rolujte. A pojďte ke mně tady někde narolovat, tak ať vás vidím, ať nemusím stavat. Vedle sebe se postavte. Jo, Peťa ještě nemá kužel, že? Pusti, já vám to odstartuju, jo? No pojď se, kam jdeš s tím zase? Nejde mu to takhle. Nejde mi to, protože já to umím. To, dej mi to, stávím. Otoč to, Peťo. Máš to na pravou stranu celé. Dobře, stůj už. Honzo, jdeš tam postavit. Pánové, připravit ke startu. Kamila, já bych tam tak uhr. Červená světla, start! Tak posluňte letadlo, že to je neskutečné.
Máme tady zasáh po střelbě. Ty vole. Těžký zasáh. Pak to šlo skrz? No vidíš, že máš kuličku. No si jo, a tady vidíš to. A to jsem také podřeninky, no? No, ale to šlo dur. Ty vole. A fouká docela dost, teď jsi ohlul pod vosky jenom. Dobrý, jdu na přistání, jo? Dobře. Je ta hromada, no. Ne, ne. Marto, ale kdyby tam... A tak, přistavit. Kde jsi? Úplně v pohodě jsem takhle sedl do toho, ale jenom takhle hunce. Aha, tak to jsem nena... Já jsem nena... Tak jsem měl zařvat, že spadáš. Thank you.